Krásný den, vítám vás u podcastu Solo cestovatelky, který má za cíl inspirovat, motivovat a dodávat ženám odvahu k samostatnému cestování a pomocí těchto cest k objevování nejen nových míst, ale i sama sebe. Jsem Jana Jilková a cestování je jednou z mých vášní. Ráda cestuji i sama a pomáhám úspěšným a přetíženým ženám zatáhnout za brzdu a nevyhořet. A to meditací, změnou životního stylu anebo znovu objevením sama sebe právě díky solo cestování. Jsem vděčná, že jste si k tomuto podcastu našli cestu a pokud se vám zalíbí, budu ráda, když o něm řeknete i svým kamarádkám, známým, anebo jej nasdílíte na sociálních sítích. A dneska jsem si k rozhovoru pozvala Evu Horskou. Eva je žena, která už má poměrně velké zkušenosti s cestováním a také ráda cestuje sama. Jako solo cestovatelka by se vydávala hodně na cesty, hlavně po naší krásné České republice a navštívila sama i několik evropských měst. O tom si dneska budeme povídat. A já o Evě vím také to, že je velkou faninkou minimalismu a tyhle ty svoje dvě vášně spojuje ve svém podnikání, kde učí ženy, jak cestovat nalehko, tak, aby využili variability a multifunkčnosti svého oblečení. Evi, ahoj, vítám tě dneska tady. Chceš o sobě ještě něco dodat? Ahoj, Jani, děkujem za pozvání. Myslím, že to bohatě stačilo. Super, tak a než se dostaneme k těm tvojím konkrétním solo cestám, já bych se tě chtěla zeptat, jak vlastně jsi začínala se solo cestováním? Jak dlouho už takhle sama cestuješ? No, so samotným solo cestovaním jsem začala relativně nedávno. Je to pár rokov dozadu. Já jsem předtím začínala klasickými jednodennými výletmi, protože keď jsem byla v Brně ještě čerstvo, nemala jsem tolko kamarátov, alebo jsem nemala právě partnera, tak jsem si hovorila, kam vyrazím, tak někde po okolí. Ale neodvážila jsem se někam ďalej, že by som někde aj prenocovala, alebo že by som odcestovala někam sama. Takže to byly výlety. Dlhé roky jsem takto jazdila všade po Južnej Morave a různě po okolí Brna. No a potom jsem si teda našla partičku kamarátov, potom případně priateľa a jazdili jsme spolu někam, ale to solo cestování mi zostalo a zjistila jsem, že ma to vlastně baví, že si člověk vlastně jde tam, kam chce on, nemusí se s někým dohadovat a tak dále. Takže čiastočně jsem při tom zostala a právě aj keď jsem už mala možnost potom cestovat s někým jiným, tak jsem sem tam vyrazila sama. A už to neboli len jednodenné výlety, ale odvážila jsem se, vyrazila jsem například do Polska, do některých měst, do Varšavy, do Vroclavy, alebo do Viedne. A potom jsem mala jeden výlet do Londýna, kam jsem si zaletěla na víkend, to jsem si dala jako narozeninový darček. To bylo, myslím, v roku 2015. Takže tak to začalo. No a potom jsem teda... Obavy na začátku, když jsi říkala, že jsi ještě ze začátku neodvažovala přes noc. To bylo jenom o tom vlastně, že... No, obavy ani ne, ale já jsem nějak nedokázala si představit, že by som cestovala sama takto ďalej, že by som tam aj prestávala. No. A co se změnilo, když to poprvé udělala? No, co se změnilo? Zjistila jsem, že se to dá a že je to fajn. To je super. A potom vlastně už to šlo všechno mnohem jednodušší. Potom jsem právě už nabrala odvahu, zjistila jsem, že je to vlastně super, že se takto dostanem ďalej a vidím aj jiné města, než len to nejbližší okolí a že se to dá. Že vlastně, aj keď to člověk nemá nějako extra naplánované a
nemá nalajnované, kde přesně kam půjde a kdy bude spát, tak že to potom je o to zaujímavější je výlety. No a podle toho, co jsi mi povídala, když jsme se připravovali vlastně na ten rozhovor, tak já jsem pochopila, že nejenom, že jsi udělala velký krok ze své komfortní zóny tím, že jsi vydala na cestu přes noc, ale že jsi to rovnou vzala tak, že jsi se vydala na cestu přes noc, kdy jsi přespávala rovnou někde venku, což třeba pro mě je úplně obrovský výstup z komfortní zóny. Nevím, jestli bych to vůbec dala, myslím, že bych jenom tak venku sama neusnula. K tomu došlo jak? Ty jsi byla zvyklá už venku přespávat? Ono to právě nebylo rovno, jakože by som se rozhodla, budem cestovat s prespávaním a rovno, že by som šla von, to ne. Já jsem právě začala tými mestami, že jsem někam odcestovala, tam jsem se ubytovala většinou vlastně vždycky cez couchsurfing. A až potom vlastně jsem se odhodlala, že budem spať aj vonku sama, protože já jsem do té doby mala pár možností a pár příležitostí, kde šlo si to vyskúšať, to spanie vonku, s nejakým zázemím, že som vedela, že tam nebudem úplne sama, ale predsa len som sa neodvážila. A jedného dňa som si povedala, tak chcem to skúsiť, láka ma to, tak to proste skúsiť. Tak som si zbalila veci, to bol nejaký pekný víkend letný, zbalila som si veci a bez toho, že by som nad tým nejak premýšľala, som vyrazila. Bolo to v tu blízko Brna, v údolí Bieleho potoka, tak som si povedala, skúsim jednu noc, je tam krásne, určite sa tam bude dať kam schovať. Takže som si zbalila svoje veci do batohu a proste som vyrazila. A pamätám si, že som si hovorila, nebudem nad tým vôbec premýšľať. Celý deň som šla, užívala som si výlet a až keď prišiel čas na to, že by som mala uvažovať, kde teda budem spať, tak som si pripustila, že vlastne budem spať vonku. A že by som to mala teda začať riešiť. Takže nejaký ten stres prišiel paradoxne až predtým. Ja som sa vlastne ani veľmi nebála od tej chvíle, ako som sa rozhodla a vyrazila, tak som na to vlastne ani veľmi nemyslela. To se mi hrozně moc líbí, no, že vlastně jsi pořád užívala ten přítomný okamžik a nestresovala se z toho, co bude za chvíli. A potom jsi to prostě vyřešila tak, že se někde uložila a přespala tam. Evi, a ty jsi mi slíbila i nějaké fotky ze svého cestování. Fotky. Můžeme kouknout? Můžeme. Mám tu pár připravených. Je to právě všechno len zo spaní a vonku. Takže já nazdílám obrazovku. Můžeme inspirovat i další ženy, kde všude se dá spát v přírodě. I když tak, samozřejmě pro ty, co na to nejsou zvyklé, to není ta nejlepší varianta na poprvé. Tak, jak už vidíte, tak toto je právě fotka, to už bylo fotěné ráno a to je ta úplně prvá noc, keď jsem spala vonku sama. Tak to jsem si našla místo, já jsem si ho teda hledala už za šera, takže jsem ani úplně nevěděla, jaké je tam okolí, matně jsem tušila, ale našla jsem si krásný previs, byla jsem hrozně ráda za ten previs, protože tam jsem se cítila dost bezpečí, bylo tam sucho a to město vyzeralo, jako keby tam už někdy někdo předtím spal, protože bylo vyčistěné, bylo tam uhladěné, byla tam krásná rovinka, keď to tak nevyzerá na tej fotke. A tak som to hneď využila a cítila som sa tam fakt dobre. Sice som teda ešte, než som zaspala, tak som mala nastražené uši, kde niečo šustne, či náhodou nepribehne nejaké prasa, alebo niečo také. Ale tým, že som bola takto pod skalou, tak som si hovorila, je to dobré, tady to asi len tak niekto behať nebude. Takže by to mohlo byť v pohode. A bolo. Místo vypadá nádherně, což o to, paráda. Yeah. Já bych to tam asi sama nedala přes noc, ale na nějaký odpolední piknik. No, ono to bylo čiastočně vo svahu. Já jsem se právě schválně snažila nájsť místo trochu ďalej od cesty, takže jsem vylězla do svahu a tam jsem to našla. Bála by jsem se právě spadně někde na dohled od cesty, aby tam paradoxně viac jsem se bála lidí, než čehokoliv jiného v lese. Takže tak toto bylo bezpečné.
A to byla teda jedna z těch tvojich prvních cest, jo? Toto je úplně prvá úplně ta první noc. Takhle krásně si přespala pod Převisem, paráda. Mm-hmm. No a já jsem potom, keď jsem zjistila, že je to fajn a že mě to vlastně baví, tak jsem si povedala, zase to bylo asi, nevím, či to jisté leto, alebo o rok neskôr, já jsem mala volno, dala jsem výpověď v práci a urobila jsem si pár mesiacov prázdniny. Tak som premýšľala, čo s načatým krásnym dňom, a pretože všetci boli v práci, žiadni kamaráti, priateľ, všetci boli v práci, tak nemala som s kým niekam vyraziť a nechcelo sa mi trčať doma. Tak som si povedala, že využijem, neviem, či to ešte ponúkajú České dráhy, ale vtedy to bolo celorepubliková jízdenka, buď na týždeň, na 7 dní, alebo na 14 dní. S tým, že človek vlastne za tých 7 dní mohol využiť akýkoľvek spoj, kedykoľvek, myslím, okrem pendolína a ďalšie nejaké výnimky, ale to je jedno. Tak ja som si povedala, že to teda skúsim, že to bude super výlet. A zase som sa rozhodla úplne čistá jasná, že som proste nevedela, čo s pekným dňom, tak som si povedala, že vyrazím. A kúpila som si tých 7 dní. Aby som si kúpila aj 14. Pretože mi to prišlo ako dobrý nápad. Ale presne týždeň na to mala kamarátka oslavu narodenín, na ktorej som chcela byť, tak som si proste vybrala tých 7 dní. A musela som tým pádom vyraziť hneď. Takže žiadne plánovanie, kam pôjdem, kedy tam pôjdem, kde budem spať a tak ďalej. Našla som si okamžite vlaky, vymyslela som si prvé miesto, kam by som mohla vyraziť. To boli Žďárske vrchy na Vysočine, pretože tam som bola už párkrát predtým a páčilo sa mi tam. A poznala som to tam, tak si hovorím, začnem tam a potom uvidím. Takže v priebehu hodiny som vyrazila z domu zbalená a neriešila som vôbec, čo bude ďalej. Takže som vyrazila. A toto je teda už z ďalšieho dňa, k tomu sa ešte môžeme vrátiť potom, ale takto vyzerala moja prvá noc v tých Žďárskych vrchoch. Toto je vlastne už fotené ráno, ja som zase prišla niekam už za tmy a hovorila som si, že už by som asi mohla nájsť nejaké miesto na spanie. A teraz v lese, zvuky lesa, tma, nikde nikto, tak som zaliezla niekam, kde som si myslela, že by to snáď mohlo byť v pohode. Bolo to na kraji lesa a ráno som sa prebudila do tohto výhľadu. Takže dobré. Sice som nebola tak krytá před svojí odvahou, ale uznávám, že je to hrozně praktické pro takové to vypadnutí okamžitě někam. No. Práve zo začiatku som mala pocit, že tak ako som predtým tú prvou noc mala za sebou tú skalu a že som skalou chránená, tak takto som mala za sebou vlastne les a z druhej strany lúku, tak už to nebolo úplne ono, ale šlo to. Nakoniec som sa s tým nejako zžila, dokonca som aj spala, si myslím, celkom dobre. Takže to bola prvá noc, potom toto bola druhá noc, ja som sa odtiaľ z tých Žďárskych vrchov presunula k Máchovmu jazeru. Tam som si to pochodila, okúpala som sa a zase až večer, keď už teda nutne som musela vymyslieť, kde budem spať, tak som si našla nejaké údolie, už sa zase stmievalo. Šla som tým údolím a ako tam boli také vysoké svahy, tak tam bola ešte väčšia tma, než v skutočnosti bola v okolí a trošku som si začínala hovoriť, že to asi nebol dobrý nápad, pretože tam boli strmé svahy, nebolo kam tam úplne zaliesť a nakoniec som teda sa rozhodla, že tam nebudem spať pre istotu, tak vyliezla som hore, našla som tam nejakú cestičku a spala som tu, je to zase na kraji pola a lesa a už som si hovorila, že na to kašlem, že už nebudem riešiť nejaké strachy a podobne, proste som tam so sebou plácla a spala som a bola som rada. Dokonca som počula nejaké zvuky od Máchovho jazera, ako tam hrali nejaké diskotéky a party, tak som si hovorila, je to dobré, civilizácia je blízko, keby náhodou. To se mi hrozně líbí, že to, co by mě asi znervoznilo, tak tebe to uklidnilo, že to máme každá úplně jinak. Tak potom toto je nějaká z dalších. Tak nějak podobně v přírodě? Prosím?
Že celý týden si pokračovala takhle? Ano. Já jsem si hovorila, nemá cenu navštěvovat nějak vyloženě města, to si můžem urobit výlet aj inokedy, ale já jsem mala batoh, kde jsem mala zbalený spacák, karimatku, plachtu a prostě těšila jsem se na přírodu, chtěla jsem vidět nějaké přírodní krásy. Takže jsem chodila takto po lesoch, rybníky, jazera, skaly, je mám rada, takže jsem si vyhledávala nějaké pěkné místa. To bylo dokonce ještě v čase, keď jsem nemala ani data v mobile, takže jsem šla vyloženě podle mapy.cz. Pozrela jsem se, kam zhruba vedie vlak, kam by jsem tak mohla jíst. Našla jsem si tam, co je v tom okolí zaujímavé a tam jsem vyrazila. Takže toto je zase fotka ze sloupu v Čechách. Tam jsem nocovala pod tímto přístřeškom. O kúsok ďalej na vyhliadke byl výhled na Skalný hrad, takže zase super. To jsem si večer počkala, až všetci odišli, všetci návštěvníci, a aby náhodou tam potom ještě někdo neprišiel, když by som byla rozložená, tak jsem si počkala až do tmy. Toto je zase fotka z rána. A mala jsem štěstí, že jsem si našla toto místo, protože v noci tam začalo pršet, proto tam mám i tu plachtu natěhnutou. Já jsem si původně lehla do prostřed, ale jako náhle začalo pršet, tak jsem se zasunula pod tu dřevěnou lavičku a byla jsem ráda za plachtu, že jsem se mohla přikrýt. Takže to byla další noc. Tak super, potom... že jsi měla i střížku. No. A toto byla nejadrenalinovější část tohto výletu, protože jsem došla do Karlových Varů, tam jsem si to užila krásně, jsem se pokochala, prešla jsem se mestom, ochutnala jsem prameně. A zase až večer, keď bylo třeba řešit spaně, tak jsem si povedala, tam hore nad tými domami je nějaký lesík, to jsou nějaké lesoparky v okolí. Já jsem až tam zjistila, že jsou to kopce. A původně jsem si myslela, že budem spať tam. Ale keď jsem viděla, že je to tam pretkané samými cestičkami a je to kúsok od mesta a je to takto jako vyhliadka na mesto, tak jsem dostala strach, aby tam večer nechodili různé skupinky lidí, aby ma tam někdo náhodou nenašel. Tak jsem přemýšlela, co budem robiť. A už byla tma, zase jsem chodila sem a tam. No a už jsem dokonce uvažovala, že se pozriem na nějaký noční vlak, že prostě naskočím na noční vlak a zvezím se kamkoliv tým nočním vlakom až do rána. Ale nič tam právě v té chvíli nebylo. Tak naštěstí přítel na telefoně mi potom na internete našel, že je tam kúsok od nádraží kemp. Tak jsem tam došla a spala jsem v kempe. Ale tu jsem se paradoxně bála právě najviac. Tak jako jsem hovorila, že tej prvej noci, že jsem se nebála lesa a zvierat a podobně, ale bála jsem se lidí, tak tu jsem se fakt bála, protože jsem nevěděla, kde vlastně skončí. Takže ten kemp ma tam zachránil. Jo, takže se zbála vlastně venku, ne v tom kempu. Já jsem si nejdřív říkala... Ne, v kempu v pohodě. Kemp byl záchrana, našla si z cestičku, jak se dobře ubytovat, jak přespat, super. No a kemp byl fakt úplně luxus. Tam jsem teda těž spala venku, protože nemala jsem stan, tak se tam na mě občas dívali některý ráno, když vylězli za stanou, tak pozerali, co tam robím pod tím stromom. ale bylo to v pohodě. No a toto byla posledná noc. To jsem se presunula ještě jako byla ta fotka předtím. Já se k ní vrátím. Toto je vlastně nejzápadnější bod České republiky, až někde za Ašou. Mm-hmm. Takže jsem se dovězla do Aše, nevím, jak to splňuje správně, až v Aši. Takže jsem vystoupila z vlaku, viděla jsem město, ale zase podle mapy jsem viděla, že chcem jít na ten nejzápadnější bod, tak jsem vyrazila pešo, bylo to tak na půldenný výlet. Došla jsem tam, mala jsem štěstí na pána, který tam dorazil a vychotil má. A potom jsem se vrátila a znovu na večer jsem nevěděla kam, tak přítel mi poradil, že kusok odtiaľ je SOS. Nevím, či si o tom někdy počula, já jsem to do té doby... Jo, byla jsem tam, znám to, no. Tak já jsem netušila, že něco také existuje u nás. Tak ma poslal tam, já jsem tam dorazila a přišla jsem tam, myslím, 20 minut před zatváračkou. Oni ma tam pustila, dokonce myslím aj zadarmo, že už nemám moc času. Takže jsem se tam zase poprecházela a
už bylo takto široké, jsem hledala, kde budem spát. A tato fotka je ještě z cesty z toho Sosu do nejbližší dediny. To už jsem si hovorila, že si asi teda na tu poslední noc zaplatím někde nějaké ubytování. Ale nenašla jsem. A viděla jsem tam na poli ty balíky slamy. Mm-hmm. Takže tak jsem si hovorila, no tak v balíku slamy jsem ještě nespala. Široko daleko se mi nezdalo nikde nič vhodnější, tak jsem tam zalězla. A to bylo zaujímavé. Krásně mi tam světil ten mesiac, jako jeho vidět. To věřím. A bylo to zvláštne spať teda na poli. Nevěděla jsem, či náhodou tam nedorazí nějaký troj ráno, alebo nějaká potvora, která by mi tam prehrýzla batoh, alebo něco, ale bylo to v pohodě. Takže toľko k mojemu spaní vonku. To zní jako velké dobrodružství, no. Paráda. A zažila jsi během svých cest i něco vtipného, co tě vyloženě pobavilo? No, vtipného, v té chvíli to asi vtipné nebylo, ale teraz se už tomu smějem. To nebylo takto na solo cestování vonku, ale jako jsem vzpomínala, nevím, či jsem vzpomínala, že jsem letěla do Londýna ještě předtím, tak to jsem zase mala sice dlho předtím koupenou letenku, ale byla jsem hrozně lenivá si plánovat, co tam budem robit. To bylo len na dvě noci. A mě se strašně nechcelo plánovat. Já jsem si povedala, až to přijde, ten odlet, tak den předtím si na to sadnem a vymyslím si nějaký plán, co tam budem robit, kam se podřím a tak dále. Nenašla jsem si ten čas. Takže jsem prostě zase v deň odletu vyrazila, odlietala jsem priamo z Brna, takže to bylo za chvilku. A doletěla jsem tam a jediné, co jsem mala dohodnuté cez Couchsurfing, bylo to ubytování na obě noci. Já jsem hledala, takže jsem najprv prešla ponuky. Nič moc jsem tam nenašla, tak jsem, už ještě nepamätám, jak to tam funguje, dala jsem tam někde otázku, či by se někdo nenašiel, kdo by ma ubytoval. A ozvalo sa mi teda pár takých ľudí, ktorých som si hovorila, že radšej nepotrebujem navštíviť. A okrem nich teda ešte dvaja Indovia. A s jedným som sa teda dohodla, že u neho prespím. Doletela som tam, obišla som si mesto a práve ako som nemala žiadny plán, tak som proste vystúpila a šla som a teraz som zistila, je to je nejaký palác. A až potom následně mi došlo, že to byl vlastně asi ten Westminsterský, alebo který. A šla jsem prostě s davom. Tam, kde jsem viděla, že jdu davom, tak jsem šla i já, protože tam asi bude něco zaujímavé. Tak to jsem si prešla celé centrum Londýna, kým jsem teda stíhala ještě, než se zopnala. A potom jsem byla dohodnutá s tým borcom. Tak jsem došla k němu. On ma vyzdvihol někde na autobusové zastávke a hneď len, čo som vystúpila, tak mi hlásil. No, prosím ťa, a nemáš možnosti na tú druhú noc zohnať ubytovanie niekde inde? A ja, panika, pane Bože, čo sa deje? A začal mi vykladať, že zhodou okolností sa mu ozval nejaký jeho kamarát, ktorý tiež pricestoval a tiež nemá kde spať. A teraz, aby sme spali dvaja na jednej posteli, to samozrejme neprichádza do úvahy, tak skúšal, či náhodou nemám možnosť spať niekde inde. No, tak nadšená som z toho nebola. Našťastie som mala ešte v zálohe toho druhého Inda. Takže som potom prespala u neho. A my sme zase boli dohodnutí až na večer. Takže ja som ten ďalší deň, ako som sa prebudila, šla som na prehliadku Londýna, to bolo super. Tam som zase videla veci, tak ako som ani nevedela, kam pôjdem. Niekde som si vzala nejaký plánik centra a šla som, tak pôjdem sa pozrieť sem, tu to vyzerá zaujímavo. A zase až spätne som potom zisťovala, že to bolo vlastne to, to bolo tamto známe miesta, ktoré navštevuje každý turista a ja som tam prišla úplne na slepo. A potom sa práve stala tá vtipná vec, že som bola dohodnutá s tým druhým Indom, že pôjdem k nemu na to ubytovanie. Zašla som si do infocentra, aby som si vložila peniaze na
kartičku, ono to bylo v roku 2015, nevím, či to tak ještě stále funguje, ale vtedy to bylo tak, že v MHD, v metre ani nikde se nedalo platit hotovostí, nedalo se, myslím, platit ani platobnou kartu, alebo dalo, ale nie mojou. Takže jsem si musela koupit nějakou celodennou alebo nějakou časovanou jízdenku, kartičku, na kterou jsem si nabila peniaze. Takže já jsem si presně v tom infocentre, já jsem pani povedala, potrebujem cestovat už len jedným smerom tam, kde prespím a potom zase do mesta a na letisko. Tak jsem si tam vložila presnou sumu a vyrazila jsem za tým, u koho jsem mala spát. On mi do toho volal. Necestuj až za mnou, tam, kam mi nadiktoval, že bývá, výstup tam a tam někde v centre. No, že půjdeme ještě někam na drink. Tak jsem vystoupila, ale hovorím mu, no ale já mám zaplatené presně a teraz, keď vystoupím a vyjdem z toho metra, tak mi potom už nevyjde ta kartička, aby jsem se vrátila ráno na letisko. A on, to je v pohodě, to nějak dopadne. A my jsme to nedomysleli, já jsem se neodpípla, on ma pustil z toho metra na svou kartičku. To znamená, že tak či tak, já jsem podle toho metra cestovala ďalej, až jsem si vynulovala tu kartu úplně. Takže jsme šli pokecať, bavili jsme se večer, potom ma odvězl autom až k němu domov, takže jsem už potom nemusela vlastně platit, nezjistila jsem, že je nějaký problém. A ráno já jsem stávala asi o 4, aby jsem se dostala na letisko na nějaký noční autobus. Ještě mi hovoril, kdyby náhodou byl nějaký problém, v pohodě zavolaj, já tě odvezím až na to letisko. Tak jsem si hovorila, snad to nebude nutné. A došla jsem k tomu autobusu, tam jsem nastoupila, ještě jsem si hovorila, budem se tvářit suverénně, všechno je v pohodě, dobré to dopadne. Tak jsem nastoupila, pípla jsem si tou kartičkou, tam byla taková statná černoška za tím volantem a šla jsem ďalej, hovorila jsem si, to bude dobré, to bude dobré. Teda jsem počula zozadu, ona se ozvala, nevím, čo hovorila, něco v smysle, že halo, halo, nemáte to zaplatené. Tak mě úplně polialo, hovorím si, a do prčíc. Tak jsem se vrátila, začali jsme se dohadovat, my jsme tam stáli asi 5-10 minut a vysvětlovala jsem jej, že to nie je možné, že přece jsem si nastavila včera presnou sumu, aby jsem mohla cestovat tým autobusem. A hádala jsem se tam s ňou, že ak ma vyhodí z autobusu, že zmeškám lietadlo. No, nakonec nějaký borec stál za mnou, tak se ponúkol, že to zaplatí za mě. Ale to zase nešlo, protože tam byl nějaký jiný problém s jeho kartou. Nakonec to teda dopadlo tak, že jsem paní ukecala a povedala, čo si, tak si tam sadnite, ale kdyby přišel revízor, tak já tu nesom. A letadlo se stihlo, naštěstí. A letadlo jsem teda naštěstí stihla, ale pak jsem se bála, kdy budem zase trávit další den. A hlavně ono to bylo let, který vtedy, myslím, Wizz Air ponúkal zpiatočný za nějakých 500 korun, tak jsem si hovorila super vianočný, narozeninový darček. A představa, že mi to prepadne a zaplatím kto vie koľko dalších x tisíc za to, aby som sa domov vrátila, tak to sa mi úplne nechcelo. Ale i přes horké chvilky to dopadlo šťastne. Naštěstie. Ty sa zvrátila domů. No. Solo cestování si nezanevřelo. No, našťastie nie, dopadlo to dobre, takže sa mi ulavilo, no, ale vtedy by sa vo mne asi krvi nedorezali. Krásný. Evi, mně se hrozně moc tvoje povídání o samostatném cestování líbí. Je tam moc pěkně vidět prostě ten posun, jak si dělala kručky postupně, nejdřív do bližšího okolí, potom trochu přes noc a dál i na další dobu. Pomalu se nám chýlí rozhovor ke konci, tak jsem se tě chtěla ještě zeptat, co bys chtěla vzkázat ženám, které přemýšlejí o tom, že by sami někam vyrazili, ale pořád mají v sobě ještě nějaký strachy nebo nějaký bloky, že se k tomu neodhodlali. Je něco takového? Určitě by som jim poradila, aby se nebáli. Keď jsem to prežila já, tak oni to určitě prežijí těž. Pokud si to dobré naplánuju a budu vědět, pokud teda nejsou taký strelec jako já, že vyrazí a bez rozmyslu a bez plánu, s dobrým plánom, s
s rezervovaným ubytovaním si myslím, že nebude problém a aj keby sa niekde vyskytol nejaký problém, budete v civilizácii, vždycky sa to dá vyriešiť. Sú tam ľudia, nie sú tam žiadne príšery, takže myslím si, že každý problém má nejaké riešenie. Takže nebáť sa a skúsiť to kľudne aj za humnami niekde, vyraziť na jednu noc, na dve noci a postupne potom predlžovať alebo vzdialovať sa ďalej a ďalej. Super, super. Ďakujem moc, ženy, kdo chcete a chcete s tím začít, tak vzhůru do toho, anebo pokud byste chtěli, můžete se přidat taky k nám do komunity solo cestovatelek, budu ráda, když se přidáte. Evi, tobě děkuji moc za rozhovor, bylo to moc inspirativní, doufám, že jsme inspirovali i vás ostatní, co jste nás poslouchali a přeji vám všem krásný zbytek dne. Evi, děkuju. Ahoj. A já děkujem a zdravím všechny cestovatele. A držím palce.